Najít ve světě vážné hudby někoho, kdo je slavný a současně pro její příznivce neznámý, je nemožné. V tomto oboru se zmíněná dvě slova prakticky vylučují. Přesto by byla škoda nepředstavit vám muže, který je sice v uvozovkách pouze slavný, ale za to hodně. Už ve velmi mladém věku je považován za dirigenta světového formátu, obrovský příslib do budoucna a pod jeho taktovkou už hráli nebo v nejbližší době hrát budou všechny nejlepší orchestry planety. A konec konců je klidně možné, že ti, kdo vážnou hudbu běžně neposlouchají, ještě možnost seznámit se s Jakubem Hrušou poněkud blíže neměli. Nuže, pojďme na to. Je to zajímavé, ale nikdo z jeho rodiny není profesionální hudebník. Jak ale Jakub Hruša říká, hudba zde byla vždy tak nějak přirozeně přítomná. Jedna z nejhezčích věcí, co si pamatuju, byly volné chvíle v neděli dopoledne, kdy jsem prostě si přehrával gramofonové desky. Nikdo mě k tomu neponoukal nějakým jako přehnaným způsobem. Je teda fakt, že ty desky s tou vážnou hudbou, tehdy, když já jsem byl malý, tak to byly desky, takže jsme je doma měli, že tam prostě byly. Ale stejně tak tam byly desky, řekněme, z mládí mých rodičů, Rolling Stones a Olympic a Beatles, a ty jsem se nikdy nepouštěl. Už před začátkem školní docházky začal hrát na klavír, v první třídě si k tomu přibral i flétnu. Chodil na základku s rozšířenou výukou hudební výchovy, ale že by jednou mohl hudbu dělat na profesionální úrovni, na to vůbec nemyslel. Já jsem vlastně k hudbě měl ten vztah, který považuji za ideální pro laika. Že si život bez hudby v podstatě nedovede představit, ale neznamená to, že by dřel denně několik hodin a zabýval se tím fanaticky. Pro mě prostě hudba patřila k životu stejně jako dýchání. Na Jakubově přístupu se nic nezměnilo ani na konci základní školy, kdy si vybíral, kam půjde dál. Zvolil si gymnázium a nikoliv konzervatoř, ačkoliv ho mnozí povzbuzovali, že talent na to má. Jenomže už po prvním ročníku zjistil, že hudbě se pro něj nic nevyrovná a že právě hudbu chce dělat naplno a nastálo. Další přemýšlení o tom, čemu by se na tomto poli věnoval nejraději, ho přivedlo k úvahám o dirigování a později i poznání, že to je ta pravá cesta, po níž se chce vydat. To dirigování, to vedení orchestru nakonec převážilo jako v podstatě jednoznačná volba. Já jsem prostě věděl, že chci být dirigent. Od té doby mě to nikdy neopustilo a od té doby jsem na té cestě, která je přímočará. Po tomto zjištění, tedy někdy od 2. ročníku na gymnáziu, už věnoval hudbě veškerý svůj čas. Hrál ve studentském orchestru na trombon, neustále koukal pod ruce dirigentovi, chodil na soukromé hodiny. Vlastně sám se musel naučit všechno, co jiní studují na konzervatoři. Ne, vždy to bylo snadné, spoustu lidí mě tak nějak přezíravě odrazovalo. To musíš nejdřív pořádně na tu konzervatoř se dostat a tam teda od píky začít. Ale bylo pár úžasných dobrých duší, které se mě ujaly jako tak srdcařsky. Řekli, nebo vycítili asi, ten kluk opravdu to chce, dělá všecko proto a udělá všecko proto. Takže já jsem ty 3 roky tohleto opravdu naplno zmáhal. No a pak to byl ten cíl, potom gymnáziu šel rovnou na vysokou školu. Po dokončení gymnázia nastoupil na Akademii múzických umění v Praze. Tady se hned v prvním ročníku odehrála jedna ze zlomových událostí jeho kariéry. Když bylo studentům řečeno, že se povinně všichni přihlásí do dirigentské soutěže Pražského jara, šel se pro jistotu zeptat, jestli se to týká i jeho, když není z té konzervatoře a je vlastně úplný začátečník. Ta soutěž přišla na stůl v semináři všech posluchačů dirigentského oddělení. Náš pedagog a taky můj úžasný přítel dnes
Radomil Eliška, prostě řekl, všichni kandidáti dirigování se přihlásí. A já jsem přesto, že toto řekl, za ním šel, pamatuju si to jako dnes ve čtvrtek večer, tam na té malé straně v Lichtenštejnském paláci a říkal jsem, pane profesore, ale pro nás, kteří jsme teď vlastně před 4 měsíci začali, to asi neplatí, ne? A on mě dal takovou herdu dozad a říkal, no, samozřejmě, že se přihlásíš. Dopadlo to neuvěřitelně. Jako jediný Čech postoupil do druhého kola a zásadním způsobem na sebe upoutal pozornost. Ta soutěž změnila můj život v tom smyslu, že z naprosto neznámého příchozího z brněnského gymnázia, kterého nikdo neznal a nikdo o něm neměl referenci, najednou byl zase někdo, kdo je v té škole jakoby premiant. A ještě jednu úžasnou věc tenhle úspěch způsobil. Od druhého ročníku si ho jako svého žáka vybral fenomenální dirigent, pozdější šéf-dirigent britského BBC Symphony Orchestra a České filharmonie Jiří Bělohlávek. Takoví kumštíři, kteří jsou tak vytížení, často přijedou jednou za půl roku, dělají kurz pár dní a zase odjedou. Ale to nebyl jeho případ. On učil opravdu pravidelně. Vždycky to bylo tak, že když byl v Praze, tak si vyhradil, řekněme, téměř každý den toho svého pobytu v Praze na učení. Takže třeba byl nepřítomen po dobu 3 týdnů, ale pak třeba 1 nebo 2 týdny učil třeba každý den. A krom toho nás zval na svoje zkoušky a koncerty a ty z nás, kterými se ještě víc blížil v tom smyslu učitele a žáka, sebou bral i do zahraničí. Občas nám zasponzoroval cestu a řekl, přijeďte za mnou do Lipska nebo do Vídně a budeme prostě se bavit tam. A já jsem seděl na jeho zkouškách a pak zkoušky skončily, šli jsme na oběd a po obědě jsme šli pracovat. Ta práce byla v těchto případech víc konzultace, než že bychom opravdu dirigovali, ale bylo to zrovna tak podstatné. Takže jeho osobní příklad a jeho síla pedagogická a vůbec umělecká prostě byla zásadní. Svá studia zakončil Jakub Hruša absolventským koncertem, o němž se v hudebních kruzích dodnes mluví. Vybral si totiž smuteční symfonii Josefa Suka Azrael, velké a náročné dílo, zdánlivě zcela nevhodné pro absolventský koncert. Je to smuteční symfonie k památce Sukova tchána Antonína Dvořáka, který zemřel náhle. Suk se rozhodl ho uctít tímto velikým počinem a když tu symfonii psal, tak náhle, když po krátké nemoci a křehkosti zemřela jeho žena, Dvořákova dcera Otilie. Čili pro skladatele Suka to byla výpověď o těch nejtragičtějších momentech života. Jakub tak dlouho chodil a přesvědčoval akademiky na škole, že to bude dobré, až se mu to povedlo. A dobré to bylo velmi. Dokonce tak, že hned druhý den za ním přišel britský agent a nabídl mu první profesionální smlouvu. Pokud to můžu tak popsat, tak já myslím, že ten koncert, že jsem prostě se vybičoval k naprosto úžasnému výkonu a ten orchestr, myslím, uvěřil, že má za mnou jít a publikum taky. A byla to prostě velká událost pro mě i pro ostatní. Bylo to prostě opravdu, jako bychom byli už hotoví umělci, ne absolventi.
Jakub Hruša je výjimečný i svou další kariérou. Díky jeho talentu i schopnosti vést hudební tělesa po lidské stránce měl už na škole možnost pravidelně dirigovat studentské orchestry. A na rozdíl od jiných absolventů, kteří na svou šanci třeba i dlouhé roky čekají, pokračoval v intenzivním dirigování i dál. Od roku 2006 byl šéfdirigentem Zlínské filharmonie a od roku 2008 pak Pražské komorní filharmonie, kterou založil v 90. letech jeho učitel Jiří Bělohlávek. Kromě toho mu chodilo stále více nabídek na hostování u velkých světových orchestrů a díky účinkování na prestižním festivalu v britském Glyndebourne získával ostruhy i ve světě opery. Je to prostě snová kariéra. To, že jsem byl přijat k hostování k těm nejlepším orchestrům, co existují, prostě je fakt a já tomu vlastně ani nemůžu uvěřit. Já prakticky už nemám z hlediska přání s kým vystoupit. Na koncertě už nemám kam dál snít. Mně se všechny sny prakticky plní. V loňském roce pak přišel další velký posun. Stal se šéfdirigentem Bavorské státní filharmonie, která sídlí v Bamberku. Špičkového hudebního tělesa s velkou tradicí, které je jakousi výkladní skříní tohoto krásného města. Poznávají vás tady už? Poznávají mě dost, protože taky Bamberg má poměrně vypracovanou strategii marketingu a visím taky na velkém plakátě venku. Ale co je hlavní, je, že každý 10. obyvatel Bamberku je abonent. Takže by vlastně bylo, odmyslíme-li si turisty, kterých je tu dost, tak je to vlastně poměrně logické, že mě lidé poznávají, protože skutečně 10% obyvatelstva chodí na koncerty, což je teda, řekl bych, celosvětové unikum. Ve městě tráví poměrně dost času, vytvořil zde už i zázemí pro svou rodinu. Manželku a 2 malé děti. Rodinný život hudebníka, který je žádaný po celém světě, totiž není jednoduchý. Nejde jen o samotné vystupování. Laik by například nevěřil, kolik času spolkne učení a příprava. Prakticky jsou stovky stran partitur každý týden, takže někdy to musím zvládat a k tomu mi slouží ty pobyty, kdy jsem sám. A snažím se opravdu ten čas využít tak intenzivně pro sebe sama, že když potom přijedu domů, nebo jsme spolu na delší dobu, že jsem s rodinou, řekněme, intenzivněji, než jsou tatínci, kteří přichází každý večer z práce, která je ohraničená. Když se Jakuba Hruši zeptáte, jestli je nějaký koncert, na který zvláště vzpomíná, moc se mu nechce vyzdvihovat 1 nebo 2 vystoupení. Ale jedné, bohužel poměrně čerstvé vzpomínce, se ubránit nemůže. Když letos v květnu zemřel jeho učitel a později i přítel Jiří Bělohlávek, byl Jakub Hruša osloven, aby dirigoval Českou filharmonii při Dvořákově skladbě Stabat Mater, kterou se chtěla česká hudební veřejnost s Jiřím Bělohlávkem rozloučit. To byl prostě koncert, ve kterém zaprvé všichni do jednoho se soustředili k tomu, aby dali maximum. Zároveň byl tak emocionálně silný a hluboký, že se vymykal všemu, co běžně člověk zná na pódiu. Dámy, pěvkyně se neubránili emocím na konci koncertu. Spoustu lidí mělo slzy v očích. Já, který jsem s Jiřím prostě byl opravdu blízko, tak jsem děkoval za tu za prvé čest a za druhé tu možnost strávit tu vzpomínku aktivitou, uměleckým tvořením. Protože kdybych jenom poslouchal, tak by mě to asi úplně skolilo. Jakub Hruša má stále ještě kariéru před sebou. Říká, že jeho přáním je, aby profesně nevyhořel, aby svou hudbou stále dovedl dávat radost sobě i posluchačům. A také hudebníkům v tělesech, která vede. Protože být dobrým dirigentem, k tomu je třeba umět podivuhodně splést stovky nitek, uměleckých i lidských, které vedou ke každému jednotlivému členovi orchestru. A Jakubu Hrušovi, 36letému mladému muži, kterého osud poslal na dirigentskou dráhu oklikou a trochu opožděně, se to zatím mimořádně daří.